Zdravím vás u jubilejního z tého dílu mého pořadu Dvojí metr neb, I když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. A o čem ten dnešní zvláštní slavnostní díl bude? Budu bilancovat. Určitě také budu komentovat aktuální politické události a mám pro vás několik překvapení. Jedno z nich je třeba toto červené provokativní sako, u kterého mi řada lidí radí, aby ho nenosil, zejména pak před kameru někam do televize. Tak já jsem si řekl, budu trochu provokovat, vemu si ho na ten stýdíl, tak tady v něm sedím a budu vás dneska provázet. Bude to trošičku delší, ale proto jdeme hned na věc. Nejprve bych vám chtěl poděkovat všem za přízeň, za podněty, které mi posíláte, za sdílení. Musím říct, že jsem netušil, že budu mít tolik materiálu, že natočím 99 dílů, a přesto, že jsem si vždycky dal cíl, abych se vešel do 20 minut tak se mi to nepodařilo, tuším, že ani jednou. Já mám problém se dostat do půl, do půl hodiny. Budu i nadále rád, když mi budete posílat ty podněty, nějaká vylepšení, nápady, věci, které bychom mohli rozjet od příštího roku, od roku 2024. Jak jsem řekl, mám za sebou 99 dílů, tři speciály, to byly živáky. Zatím nejsledovanější byl 26. díl, který na YouTube vidělo 82, nebo mělo na YouTube 82 tisíc schlédnutí. No a ten pojem dvojí metr se mezi tím za ty bezmála dva roky chytil. A já vám tady udělám takový krátký monitoring. Takže první článek tady Forum 24, můj oblíbený. Nacheru v královský dvojí metr, nelíbí se mu narážky na Babišovu komunistickou minulost. To byl tenkrát článek ohledně té kauzy jmenování, nejmenování Roberta Fremra ústavním soudcem ze strany nového pana prezidenta. Další článek Reflex Bohumil Pečinka, dvojí metr, Andrej Babišek, kde také píše o tom dvojím metru a mém pořadu. Na info.cz Jan Palička, ten zase psal o dvojím metru eh, a rychlíkové respektive progresivní levice. Jak jsme se mohli dozvědět od výkvětů České progresivní levice, združené kolem serveru Alarm, ničit auta v rámci boje proti kapitalismu je ušlechtilé, ale ničit hypotetický kočárek, alarmové maskotky a poleny rychlíkové v rámci boje proti komunismu je na výsos odporné, psychopatické a zavrženíhodné. Jak by řekl Patrik Nacher, asi dvojí metr. Tady asi takovým vrcholem toho, dvojího metru je ten nedávný článek Petra Honzejka. Poslanec Patrik Nacher dosáhl geniality, vymyslel dvojí metr na dvojí metr. Tak se tady trošičku z toho ocitujme, nebudu to číst celé, protože uvidíte, že ten monitoring a zrovna Petr Honzejk se k tomu dvojímu metru vracel několikrát. Poslanec Patrik Nacher znutí ano, produkuje internetový pořád zvaný dvojí metr. A v něm Chile demonstruje, jak se po hodnocení stejných prohřešků často uplatňuje rozdílná měřítka. Na Charově podání samozřejmě patří k věci, že tepání hodný nešvar dvojího metru je vlastní výhradně jeho politickým odpůrcům. On sám ani hnutí ano by samozřejmě něco tak pokryteckého, jako je dvojí metr, nikdy, ale opravdu nikdy nepoužil. Tak už tady můžu říct, zaprvé já se snažím být objektivní, ale nikdy nebudu. Vždycky tam je můj subjektivní pohled. Já jsem politik e, za ano, jsem poslanec za ano, jsem zastupitel za ano. Na rozdíl od Petra Honzejka, který je novinář, ten by měl být objektivní a zdaleka není. Takže on, on je to dvojí metr už jenom v tom, jak on píše. Já si přece tady nehraju e, na, toho, e, na toho soudce, na toho rozhodčího. Já jenom upozorňuji na to, že právě ti rozhodčí, což jsou třeba novináři se dvakrát různě dívaj na podobné situace. Tak, tady Hnutí Ano nyní vyloučilo ze svých řad aktéry pardubické kauzy, kteří jsou podezřeli, že kradli při veřejných zakázkách. Je mezi nimi pardubický exprimátor Martin Charvát, se kterým Andrej Babiš na billboardech hlásil, že pardubice řeší přímo a hned. Pointa není ani tak v tom, jak pardubice pořešili. To, ať řeší policie a případně soudy. Pointa je v tom, že o vyloučení Charvát a spolu rozhodl Babiš, který je sám podezřelý, že kradl z evropských dotací. O jeho nuceném odchodu přitom nikdo v ano ani neškytne. Jasný dvojí metr, řeklo by se. Co na to Patrik Nacher dvojí metr? Chvíli mu to trvalo, ale pak řešení politické kvadratury kruhu vymyslel. Prohlásil, že vše je v pořádku a o žádný dvojí metr rozhodně nejde. Babiš je prý totiž obžalován za něco, co se stalo předtím, než vlezl do politiky a část pardubické sekce ANO je obviněná z možných zločinů přímo v politice. To je podle Nachera zásadní rozdíl hotovo 20 a tak dále. Přečete si celý článek, máte ho tady. Už jsem na to reagoval, nebudu se k tomu vracet. Ne. Mimochodem, kdyby Hnutí ANO neudělalo nic, tak by Petr Honzejk napsal, kde je ta nová politika, která se liší od klasických stran je tady kauza, hnutí ano, nereaguje. Když reagovalo, tak napsal tento dvojitý, dvojí metr. Tak, no a když už jsme u Petra Honzejka, tak čile do toho. Tady jsem si našel dokonce z roku 2018, to jsem ještě ten pořad neměl. A to tenkrát, vidíte, že skutečně e, jsem narazil na něco, co se tady odehrává už nějakou delší dobu, jenom jsem o tom netočil videa. Dvojí metr ODS, stíhání Babiše vadí, odsouzení svobody ne. Je to z 11.6.2018. Nicméně od té doby, co točím ten pořád, tak Petr Honzejk už se vymezuje jenom negativně vůči. Vůči mě vůči hnutí ano. Tak se vám to tady takhle krásně dal dohromady. Podívejte se. Tady Petr Honzejk, doporučuju eh, zvlášť laskavé pozornosti pana Patrika Nachera. Parádní dvojí metr, teda vlastně kilometr. Také jsem to tady komunikoval a vysvětloval. Je to o tom, že náš poslanec Martin Kolovratník v roce 2019 mluvil o tom, že by se klidně dálniční známka mohla zdražit, v roce 2023 ne. Vysvětloval jsem to, v čem je ten rozdíl. Petr Honzejk, další tweet. Jsem zvědav, jestli to Patrik zařadí do dalšího dílu svého dvojího metru. Nebo má opravdu dvojí metr i na dvojí metr. Vidíte, Další. Obávám se, že výzva k soustředění zůstane oslyšena. Neboť jak tady kdo si trefně poznamenal. Patrik na má dvojí metr i na dvojí metr. Vidíte, Petr Honzejk se v tom úplně vyžívá. Další tweet. Pravda, pravda, na různé volby je potřeba aplikovat dvojí metr. A konečně poslední dva. Já, dvojí metr, já na dvojí metr nemám trademark. To je, když jsem mu já říkal, že používá dvojí metr. Eh, tak trademark možná nemá, ale určité zalíbení v tom dvojím metru evidentně našel, protože ho komentuje zdaleka nejčastěji ze všech novinářů. Poslední příklad z komunálních voleb. Pražský lídr Ano Patrik má na všech sloupech reklamu spolu vám lžou. A současně se upíná na možnost koalice s ODS. To už není dvojí metr. To je čisté double think. Existuje proto tedy i český prostonárodní termín, ale ten sem psát nebudu. No. Je to teda zajímavé, mě by zajímalo, co, napsal, co by napsal Petr Honzejk na to, že teďka spolu dokonce dávají dohromady subjekty, které jsou naprosto rozdílné v evropské otázce do europarlamentu. Tak to mě zajímalo, jak to komentuje Petr Honzejk. Já jsem se vymezoval v rámci kampaně v nějaké obsahové jedné části. To přece nic nehovoří o tom, s kým člověk dělá koalici potom nebo ne. Ale už jsem to vysvětloval XK. Jdeme dál. Na seznam zprávách dvojí metr Patrika Nachera nechválně známou hláškou dvojí metr se Nacher vyjadřuje ke každodennímu dění v rámci politické, ale i společenské sféry. Těmito slovy označuje jednání některých politiků, kteří jednu a tu samou věc v jedné situaci řeší, kdežto druhé jí přejdou, jako by se nic nestalo. Konkrétními případy se poslanec zabývá v rámci svého nového YouTube kanálu, který pojmenoval právě po své hlášce. Tak. Já jsem rád, že se to opravdu takhle chytlo. No, a my e, se pojďme teďka vrátit na úplný začátek, k prvnímu dílu, k první minutě prvního dílu, což je 11. ledna 2022. Zdravím vás a vítám vás u svého nového pravidelného pořadu Dvojí metr Patrika Nachera Anep. I když je to černé na bílém, nemusí to být černé nebo bílé. Už dlouho jsem přemýšlel o tom, že bych chtěl e, voličům, občanům, přenášet informace z politického prostředí, ale i z témat, která jsou mu blízká, jako je ochrana spotřebitele nebo politická korektnost. A je to tady. Takže dvojí metr a hned jdeme do toho. Na začátku vlastně popíšu, z čeho bude ten pořad složen. Na začátku bude aktualita týdne, která se bude týkat informací z politiky, pak to bude, pak to bude ona ochrana spotřebitele politická korektnost, dvojí metr a pak vyberu nějaké příspěvky ze sociálních sítí, které nějakým způsobem okomentuji. Takže směle do toho. A teď opět návrat do současnosti, respektive jak o dvojím metru hovořili moji kolegové. Nejprve z konkurence. To často o tom mluví v poslanecké sněmovně, v televizních pořadech. Já jsem tady našel pár příkladů. Karel Haas z ODS, teďka nedávno na schůzi v Poslanecké sněmovně, nikdy to současná koalice, dřívější opozice nekritizovala. Pověstný Patrikův dvojí metr je to, že když to udělá tato vláda, tak kolega Patrik Nacher prostřednictvím paní předsedající to kritizuje. Eh, tak, zase vysvětloval jsem jednou z předchozích dílů, kolega Karel Haas to nepochopil. Eh, jdeme dál dokonce ministr financí zbiněk Staňura. A když už říkáte, že desetkrát horší než za vás, tak pan poslanec vás tady říkal objem 7,4 miliardy euro. Já myslím, že to bylo správně, to není kritika. To je váš oblíbený dvojí metr. Když to dělal Babiš, že, to, že je to v pohodě, když to dělá Fiala, tak je to podvod a čachry. Tak si sami odpověste, co je dvojí metr a co není. No, zase nepochopení, o co šlo? Šlo o to, jak se používají peníze půjčka z Evropské investiční banky. Já jsem nekritizoval, že tato vláda to používá, to používala i ta předchozí. Já jsem kritizoval to, že ona to nepoužívá jako přímo, ale dává to přes jiné zdroje, aby se to neobjevilo ve státním rozpočtu. V tomhle případě přes FDI. Státní fond dopravní infrastruktury. Takže ten potom vlastně bude mít tu půjčku na sobě, a nezobrazí se vám to číslo ve státním rozpočtu. A tím se jakoby kouzlí s tím státním rozpočtem. To mi tam vadilo. Dál. Marcel Kolaja jasně je ve střetu zájmu míněno asi pan Babiš, ale místo toho, aby, aby, to, aby, to, řešil, tak byla do toho zatahována celá Česká republika a hrozily obrovské pokuty. Takže já si myslím, že pokud pan Nacher má velmi rád slovo dvojí metr, tak tady by se sám měl zamyslet nad tím, jestli ten dvojí metr tady neúplatňu je. Zase to byla nějaká reakce na neschopnost této vlády a Pirátů něco řešit. Oni to zase to Otočili klasicky na Babiše. Poslední takový příklad z těch textových, pak mám tady pár e, print screenů z Twitteru. Jakub Michálek v rámci debaty o e, financování e, hnutí Stan, o původu, vysvětlování původu peněz, e, sdělil. E, Důležité je doplnit, že pokud chceme k té záležitosti přistoupit spravedlivě, měli bychom měřit všem stejně, aby nebyl dvojí metr, jak říká můj kolega Patrik Nachr. Tak vidíte, ono se to opravdu, opravdu se to chytlo. A jestli se tím třeba některé ty dvojí metry zamezí, tak já budu jako jedině rád, já budu jedině rád, jako krásný příklad toho, už jsem vám to i říkal, kde ten dvojí metr není, je jednání a chování Michala Kocába, teďka úplně jako důbokem který prostě neměl a nemá rád komunisty a nebere si ne, nedělá žádný mezi tím rozdíl. Jo? A nemění ten, ten názor jako korouhvička. Že, jako, že někdo teda se polepšil, ně, ně, někoho teda jakoby vezmu na milost, někoho ne. A, a tam já s tím metrem bych narazil, tam není jaký. Tak a teď mám tady eh, několik tweetů. Jiří Stejskal a na obleku je špatné, co? Reaguje na mého kolegu Ondře Prokopa protože tím opět dokazuje dvojí metr, jak by řekl váš kolega Nacher. Já bych osobně řekl, že svojí blbost reaguje na nějakou, nějakou hádku kolem toho, jak politici nosí nebo nenosí obleky, jestli to vypadá uměle nebo ne. Tady Andrej Poleščuk, jak to bylo? Nevyjadřuji se k jiným kauzám, protože se pak nevyjadřuju k našim kauzám. Cítím tady dvojí metr, pane Nachere. To je zase reakce na to, jak jsem tady říkal minule, kauza Olomouc, kauza Pardubice. Já jsem se teďka nedávno vyjádřil zpátky zase k tomu rozimetru a kolega měl zase pocit, že se jako ne, už nesmí vyjadřovat vůbec jakoby k ničemu. Barbara Urbanová, paní kolegyně, to je slovy Patrika Nachra zajímavé, když kolega Nacher sdílel u sebe tweet, který zostuzel mě s komentářem zajímavé, Všem to přišlo OK. Když to udělá někdo jiný vám, je to odsouzení hodné. Asi dvojí metr, že? Tak vidíte, konkurence to používá. Kolegové s ANO taky. Ale šuchelka v událostech komentářích. Tak my se musíme podívat na to, které konkrétní legislativní úpravy by to byly. Protože v tuto chvíli se domnívám, že částečně, jestli tato vláda plete boj s dezinformacemi, Boj s bojem s nějakými nepohodlnými informacemi, které jsou třeba proti této vládě. A vidíme to samozřejmě na různých, jak říká pan kolega poslanec, narrativech, které se týkají, já nevím, nálepkování různých názorů. Dvojí metr Patrika Nachara už je tolik známý, který na to upozorňuje v několika dílech tady tohoto svého pořadu. Jsem upozorňoval na to, že vlastně boj s dezinformacemi je v zásadě dneska boj s nepohodlnými informacemi. Jan Volný. Zdravím vás, kolegyně, kolegové. No, on to většinu Patrik řekl už přede mnou. Já jsem chtěl tady na pana kolegu Mariana Jurečku. Vy, vy jste v té vládě sice neměli ministra zodpovědného, ale měli jste místo předsedu vlády, jestli se nepletu. Ale je úsměvné, že když se vám to hodí, říkáte, no ne, za to to nemůže minister, to musí celá vláda. A když se vám to hodí jinak, co pak celá vláda, to musí minister. Takže jak říká Patrik Nacher, správně, dvojí metr. A v neposlední řadě je náš poslanec z Mlasovského kraje Igor Hendrich. Co říci k neobjektivnímu přístupu České televize při představení hlavních kaus některých kandidátů na prezidenta? jiného než dvojí metr, jak často trefně používá můj kolega Patrik Nacher. Zatímco u Andreje Babiše je paní redaktorka výjmenovává všechny, u Petra Pavla zmiňuje pouze obecně jako komunistická minulost a zcela pomíjí zjištění některých historiků ohledně jeho působení v předlistopadové československé lidové armádě. Tak, no a to mě vlastně všechno připomíná, že se tady vrátíme ještě jednou do historie, ale dávnější, kdy mě to vlastně poprvé napadlo, protože na to se mě lidé dost často ptají, kdy poprvé jsem něco takového zaznamenal, tak úplně první jakoby, případ, a který mě možná i něco předtím, ale něco, co mě fakt jako vytočilo, kde jsem viděl, že opravdu se neměří všem stejně, byl případ první prezidentské volby Miloš Zeman versus Karel Schwarzenberg. A bylo toto vyjádření Martina Deidara tehdy, 2013. Martin Dejdar, který řekl, že by klidně volil Miloše Zemana. A bylo to v době, kdy celá kulturní fronta, by se dalo říct, všichni umělci řekli, že podporují Karla Schwarzenberga. No a najednou Martin Deidara řekl, že že ne, že je mu sympatický Miloš Zeman. On dokonce ani tenkrát neřekl, že by ho volil, jenomže je mu nějak sympatický. No a ta reakce byla doslova divoká. Tvůrci populárního seriálu Zdivočelá země se naštvali na Martina Dejdara. Režisera Hinka Bočana, scenaristu Jiřího Stránského rozlítěla hercová podpora Miloše Zemana s tím, v blížícím se druhém kole, to bylo před druhým kolem prezidentský voleb, s tím, že s ním skončili, že už s ním nebudou natáčet. Mě to tenkrát hrozně naštvalo, protože prostě buď platí teze, že známé osobnosti, umělci, sportovci a tak dále, se vyjadřují, koho podporují ten, toho, ten někoho jiného a navzájem se budou respektovat. A nebo všichni podporují jednoho a když podporuje někdo toho druhého, tak se mu budou takhle primitivně mstít. Tenkrát to vyvolalo jako velkou reakci. Oni nakonec se teda omluvili, dál s Martin Dejdarem točili. Nicméně ve mně to jako zůstalo jako střep, že jsem prostě tam jako poprvé viděl, že něco se jako může, něco je v pořádku a něco se nemůže. Něco jako je ten, když někdo udělá, tak bude zatracovaný. A tohle to mě prostě v demokracii jakoby fér nepřijde. A ať je ten poměr klidně devětku jedný. Devět umělců podpoří jednoho, jeden umělec podpoří toho druhého. Nemám s tím problém, ale prostě není možné, aby se potom ta většina mstila těm ojedinělým hlasům, kteří prostě chtějí podpořit někoho jiného. Nebo ať je dohoda, že prostě umělci, herci, zpěváci se prostě k politice vyjadřovat nebudou. I, i to je možný, jo. ale tohle to mě přišlo jako hrubě nefér a za mě to byl takový první jako dvojí metr. Týkal se tehdy Miloše Zemana, který vyhrál ty prezidentské volby. On je pak vyhrál i za pět let znovu. A to je dneska moje první překvapení pro vás. Schéma dvojího metru je naprosto jasné. Pokud je někdo, váš oblíbenec je úplně jedno, co říká a co dělá. Místo toho, abych byl abstraktní, pokusím se referát nikoli parlamentního, ale nacherovského podcastu napodobit. Takže dvojí metr. Na rozdíl od zlouzajných malí v našem denníku, který je naprosto nezávislý, Můžeme s radostí konstatovat, že se konečně našel politik, který si uvědomí cenovou nespravedlnost mezi německými a českými potravinami. Vztah tohoto politika nejenom k lidem, ale i k krvám dokazuje jeho vrozený humanismus, vstažený dokonce i na zvířata. Chcete další ukázku dvojího pohledu? No, no určitě, určitě třeba velmi populární pohled dvojí metr na třeba činnost novinářů. Co jednomu politikovi odpustěj, druhýmu vyčtou. No to je sice pravda, ale já neznám novináře, kterému bych musel něco odpouštět. Když jsem měl první inaugrační projev, tvrdil jsem, že novináři jsou nejpitomnějším tvorem na země kouli. Byla to samozřejmě nadsázka pár slušných novinářů, oba dva známe, ale to je tak zanedbatelná menšina, že ji můžeme pro tento účel ignorovat. No, ale samozřejmě teď jsem vám právě nabídl submisivního novináře, jak referuje o člověku, který má dosud vládní moc, a proti tomu, teď mi teda napadlo, četl jsem Miroslava Koreckého, okénko z malé strany, uh -huh. který na toto téma psal jako opoziční novinář. A víte, Patriku, být v opozici je krásné. Za prvé máte obrovský materiál a za druhé jste atraktivní. Zatímco když referujete o neexistujících vládních úspěších, texty nudný, ale možná, že se najde nějaká subvence, nějaká dotace, nějaká podpora nezávislých, to jest pro vládních médií. No a to kompenzuje tu nudu, kterou sám ze sebe plodíte. A my pokračujeme dál. Žijeme v demokracii, kde by se měla ctít svoboda názoru. Ona se ctí, Většinou. Ovšem, ne vždy, ne pro každého a ne se stejnými následky. Takže já vám teďka ukážu, co mi přišlo do mailu, a, nebo jak se říká dneska Whatsappem. A já jsem si to tady schovával pro ten dnešní jubilejní díl, co by měl člověk v dnešní době, jak to lidé cítí, udělat se svým názorem. Tady to máte, pěkná, pěkné obrázky, pěkná grafika. Rozbalte svůj názor. Za druhé, navlhčete svůj názor vodou nebo lubrikantem na bázi vody. Za třetí, lehněte si na levý bok a ohněte nohu směrem ke svému trupu. Jemně zatlačte svůj názor do svého konečníku dostatečně hluboko, aby už nevyšel ven. Tak tolik s určitou nadsázkou, jak dnes se můžeme dívat na to, jaký je prostor pro to říkat ty nepopulární názory, které se často mění na dezinformace, nebo se popisují jako dezinformace. No, a my se teďka pustíme do ochrany spotřebitele, což já tentokrát vemu jako klasicky, jako klasickou rubriku a řeknu vám tam nějaké novinky a varování před šmejdy kolem Vánoc. A předem se omlouvám, že tuto rubriku zrychlím a zkrátím, ale slibuji, že k oběma tématům, kterým se budu věnovat, se budu vracet. To první téma milostivý podzim. Ten totiž skončil 30. listopadu, a vy ode mě víte, že se to týkalo, navázalo to na milostivé léto, týkalo se to vlastně odpouštění. Příslušenství u daňových neboli správních exekucí. To znamená, ne exekucí, které vymáhají soudní exekutoři, ale to, co si vymáhá Česká zpráva sociálního zabezpečení finanční úřady sami. Tak, skončilo to 30. listopadu. Tady odkaz na článek a tady vidíte tiskovou zprávu z 18. září, takže tam ještě nejsou ty výsledky úplně celé do 30. listopadu z České zprávy z MPSV a z České zprávy sociálního zabezpečení. A tam z toho vyplývá, že tu možnost odlužit využilo 143 000 OSVČ, to je slušné číslo, a 32 000 zaměstnavatelů. O těch 143 000 OSVČ ušetřilo na tom příslušenství a na penále 650 milionů korun a odpuštěné penále i u 32 000 zaměstnavatelů bylo 628 milionů. Naopak stát Získal 630 milionů na těch jistinách. Já se těším, až budou ta konečná čísla, protože to skončilo vlastně před pěti dny, takže opravdu nedávno. Takže si myslím a doufám, že do konce roku snad nějaká čísla budou. Spíš to vidím na leden příštího roku. Takže vidíte, že se k tomu vrátím a budu se tomu věnovat detailněji. Druhé téma které musím prostě dát i do tohoto zvláštního dílu, protože cítím nějakou povinnost varovat před kyberšmejdy, kteří nás ohrožují, neustále zlepšují ty svoje finty. Už to není jenom nějaké navolávání, maily, a jsou to SMSky, je to sofistikovaná záležitost, která samozřejmě se bude ta frekvence zvyšovat s tím, jak se blíží, jak se blíží Vánoce. Takže zase, já to tady projedu rychle, ale do Vánoc v každém díle bych se k tomu rád vrátil. Tady první odkaz a článek a varování, jak bojovat proti vánočním šmejdům, jak jsem říkal, neklikat, ověřit. Prostě neklikejte na nic, co vám přijde z neznámého mailu, z neznámého čísla na mobil, tím, tím opravdu ušetříte spoustu, spoustu starostí. Jak já říkám, ne je nejkratší slovo, když někdo telefonuje, něco nám nabízí, tak odmítnout. Tady další šéf pražského oddělení kyberkriminality. Online podvodů před Vánocemi přibude. Takže opravdu být na to, být na to opatrný. V tom rozhovoru si přečtete nějakou statistiku k tomu. Poslední odkaz. Naletěla Ash madeum, přišla o 3 miliony. 3 miliony byl někdo schopen takhle poslat. Vánoce budou pro kyberzlošince žně. Takže opravdu buďte opatrní. A ono je toho tolik, že já jsem se rozhodl na základě toho a i podnětu od vás, že na konci ledna, 31. ledna, a někdy odpoledne, že udělám seminář, takový odborný seminář, který jsem nazval Boj s kyberšmejdy na pozadí moderních technologií. Ne, je obrana. Protože se s tím fakt roztrh pytel a opravdu já oslovím i ty policisty, kteří to šetří. Už jsem podal žádost, aby je jakoby uvolnili na ten seminář. Oslovím další odborníky z České bankovní asociace, z jednotlivých bank, kteří se s tím setkávají. Protože opravdu ten vývoj je takový, že dneska už oni jsou schopni opravdu vystupovat jako by ta banka. To znamená, že jsou schopni vlastně mít toto jejich číslo, používají skutečná jména. A dokonce už i jsou schopni napodobit hlas, když jakože vám volá nějaký příbuzný, který žádá o, o pomoc. To znamená, na tohle, na všechno, já bych chtěl jako upozornit, tak 31. ledna se na ten seminář těším, bude to opravdu odborná a za mě si myslím smysluplná záležitost pro spotřebitele, ale bude to až po Vánocích. Prosím pěkně, do Vánoc vás moc prosím, neklikejte, neodpovídejte, radši položte telefon, řekněte ne, když bude v SMS nějaký odkaz, tak radši to, radši to smažte, než byste někam klikli, banky opravdu tímhle tím způsobem nekomunikují. Tak, a my jdeme na politickou korektnost. Tady jsem si pro vás v rámci politické hyperkorektnosti, takže v tomhle tom případě opačně nekorektnosti, připravil takový obrázek, který už mi před několika měsíci někdo poslal, který popisuje v zásadě tuto, tuto vládu. Tady vidíte obrázek, to je nějaký Titanic, z toho Titanicu lodička a na tom jsou, na tom jsou vlastně postavičky znázorňující významné politiky pěti koalice. Tak, se, tak si představme, co tam oni říkají. Pan premiér Petr Fiala ve válce proti populismu a dezinformacím je potřeba nazývat věci pravými jmény. Je evidentní, že my za nic nemůžeme. My jsme změna, my jdeme správnou cestou. Od začátku šlo o jasné signály, že nikoho z nás nenecháme padnout. Jo, tam vidíte, jak se potápí ta loď. Na to se spolehněte, jakože jsem nejlepší premiér mezi světovými lídry. Markéta Pekarová Adamová, krásně jste to řekl, pane předsedo, vás nikdy neopustím spolu až do konečného vítězství. Tam nějaký námořník říká, ale zůstali tam přece lidi minister vnitra Vít Rakušan, vesluj a drž hubu občané, jinak nebudu mít slitování a tam chudák Zběněk Staňura vykukuje. No a Ivan Bartoš, předseda Pirátů, vypadáte cool, pane prezidente, půjčím vám svůj tým fotografů. A kolem vesluje pan prezident, pádluju si jenom tak náhodou kolem. To je takový hezký obrázek, já jsem rád, že tam nejsou žádné vulgarity a je vidět, že lidé si z toho začínají opravdu dělat srandu, což je takový český národní sport. K tomu ještě druhý takový obrázek, Just Merit, to znamená tady jakoby těsně po svatbě Ivan Bartoš, Petr Fiala. A teď se podívejte, jak ukazují každý jiným směrem. Volný trh, práva menšin, ekologie, nízké daně a oni se nemůžou rozhodnout, kam s tím autem dojedou. No. Takže já si myslím, že to, tohle to věrně popisuje, to, co se dneska děje, protože jediné pojítko jejich je antibabiš. To je jediné, co je, co je spojuje. A na úkor toho je vlastně celá politika, nějaká vize, nějaké směřování. No a když už jsme u té politické nekorektnosti, tak jsem si v této části pro vás připravil takový sestřih mých přeřeků. Často jsou tam právě některé ostřejší výrazy, ty jsem s dovolením vypípal, ty méně ostré jsem tam ponechal, tak si to teďka pustme Zdraví vás u mého pořadu... Znova? Zdraví vás u mého pořadu... Co je? Tak ty vole... Znova? Znova. Moment. No tak já nemůžem. Zdraví vás u... Ty vole, ten začátek je na... Furt... Zdraví vás u další... Zdraví vás u dalšího dílu vždycky říkám? Zdravím vás u další... Da, to je fakt blbost, já fakt takhle vždycky říkám, jo? Tak znova. Už jsem teďka dlouhej, dlou... zbytečně. P vole. Tak znova. Tady vidíte graf, eh, nebo tabulku respektive. Ne, p je to graf, to nemůže je tabulka, ale jsem p vole. Tak mám teď pak eh, všechny... Já se tady plácám, ty vole. P já jsem to měl předtím tohle. P urč, ty vole, já jsem zapomněl, co tam budu říkat. Dnešní rubriku aktuality, jak se to jmenuje, ne? Poslanecké sněmovně, ne? Hned první bod je, mimořádná, není to mimořádná do p ani tam nemám, debil, vole, dement, vole. Eh, že to je, a já to tady teďka hledám, eh, co myslím, že k tomu asi není víc, co dodat. Já už tam kecám, vole, blbosti, <laughs> ty vole, <laughs> tak znovu, <háve. laughs> tyvej, to je výzva, vole. Uh, teď jsem to řekl blbě. Teď jsem to řekl blbě. Co je? A z vážného tématu, kde jsem byl možná pro někoho ve velkém detailu u ochrany spotřebitele, uh, se dostáváme k tomu méně závažnému, méně, záva méně vážnému, ne? Vole. vole! Pro tentokrát se vám tedy zde... Ne, to je blbost, vole. Znova. Jak jsem slíbil, po celý... <coughs> znovu. <coughs> I neskutečný. Eh, nevím, co k tomu dál dodat. K tomu není co už dodávat. No vidíte, já jsem tak soustředil, vole, že to... A také najdete ty vole, p***, vole. V rubrice aktuality z minulého týdne... Eh, no, tak znova. Na. A teď nevím na co. P***. To bude dlouhý, vole, vím. Já potřebuji odsud, vole, ve se druhou odejít ven, ne, ne, ty vole. Zdravím vás u dalšího pořadu. Ty vole, já spěchám, já spěchám. No. dobrý, znova. Eh, se to, ty vole, já měl nápad v hlavě a teď mi vypadl, počkej. To jsem to teďka zabil, co? No, konec, jako. pod rubrice dvojí metr se budu věnovat opravdu exkluzivním záležitostem a vlastně to, co definuje ten, ten, dvojí metr. Nazval bych to prezidentský dvojí metr. My jsme tady posledních deset let se věnovali v minulosti Andreje Babiše, každý to furt připomínal a v momentě, kdy se tady zvolil Petr Pavel, tak najednou ta minulost zde bokem, různě se to zlehčuje. Tak já vás tím teďka trochu provedu. Když se tedy Babišovi říká Estebák, tak bych se tudíž mohl zeptat, a měl zeptat, jestli se prezentuje Pavlovi může říkat rozvědčík. Buď jedno nebo druhé. Buď oběma, ano, anebo už na tu minulost 33, 34 let po revoluci prostě už ji hodíme za hlavu a uděláme tlustou čáru. Když se u Babiše používá pojem agent Bureš, nebo Bureš jenom, může se u Petra Pavla používat agent Pávek, neboli jenom pávek. Jo, kdykoliv to člověk napíše na Twitter, tak chytá agresivní reakce. A zase, buď oboje, nebo ani jedno, to prostě tohleto není možné. Takže já tady zase pro připomenutí do dobové dokumenty. První je ten první, agent Bureš a to, co neustále kritici Andreje Babiše dávají do Éteru. Druhé, hlášení údajů a změn a zase archiv bezpečnostních složek Petr Pavel alias Pávek. Tak, teď se podívejte, jak se krásně pracuje i z historiky. Jo, to, je, to je zajímavé. Takže, Eduard Stehlík, historik, někde v televizi řekl a tady pan Jiří Kožený, kterého tady občas používám, na Twitteru napsal, Andrej Babiš byl estebácký agent, označovat Petra Pavla za komunistického rozvědčíka je absolutní nesmysl. Naproti tomu, tady vidíte, Petr Blažek, Petr Pavel měl krycí jméno Pávek. To je tady ten obrázek. No a tady jsem si našel článek, rozhovor na novinkách a tam už stojí za to číst to, co on tam popisuje. A popisuje to poněkud jinak než Eduard Stehlík. Příběh člověka, který v roce 1987 prošel velmi podrobným přijímacím řízením k spravodajské zprávě generálního štábu, což byla předlistopadová komunistická vojenská rozvědka. Vedle státní bezpečnosti druhá největší tajná služba v období komunistického režimu. Stejně jako analogicky existovala v Sovětském svazu KGB a vedle ní samostatná GRU. Pochopil jsem, že příběh Petra Pavla tak jak on ho předkládá, neodpovídá archivním dokumentům, které přitom sám on zveřejnil. Přitom je podle mě téměř nikdo nečetl, nebo číst tyto dokumenty, nebo číst tyto dokumenty není úplně jednoduché. Obsahují různé zkratky, krycí názvy a dobovou terminologii. Když si člověk, který nemá zkušenost s dějinami komunistických tajných služeb, přečte, že byl Pavel přijat na 26. oddělení z GŠ, není schopný dešifrovat, co to vlastně znamená. A pak je, přečete si, je tam odkaz, celý ten rozhovor. Takže vlastně úplně něco jiného, než to, co říká Eduard Stehlík. Mě by zajímalo, jak je možné, že se historici takto diametrálně liší v tom hodnocení. Jak je to možný? Jak je to možné? Jak je možné, že u někoho se ta minulost tak násobí, jakoby zvětšuje, zveličuje? A u někoho se relativizuje. Jak je to možné? Já za sebe, jak jsem řekl, pět let, deset let, jo, ten antikomunismus měl být nejsilnější do nějakého roku 95, ale teď jsme už 34 let, dvě generace od toho, eh, už bychom měli se opravdu soustředit na přítomnost, na budoucnost. A opravdu v tomhle směru dopadní, komu padní. Ale ne takhle jako eh, ta selektivnost, ta selektivnost mi tam vadí při té příležitosti, aby, ne, abych to jakoby poukázal i na tu selektivnost toho, že u někoho se zdůrazňuje, co ten člověk dělal před revolucí, ale u někoho se zdůrazňuje, na to se zapomene, co dělal po revoluci, tak mi někdo poslal tady fotku Petr Pavel v 80. letech a Viktor Orbán v 80. letech. A vidíte, který protestoval tehdy proti, proti totalitnímu režimu. Tak dneska je Viktor Orbán tady u těle z těch lidí vlastně ta černá ovce. Jo, je to úplně to jakoby překrout, je to zajímavé. Tak já říkám buď a nebo. za sebe bych řekl konzistentně, pojďme se věnovat v budoucnosti, nevracejme se o tři desítky let zpátky. No a když už jsem teda tady Několikrát zmínil Andreje Babiše, tak teď mám tady pro vás druhé překvapení. Jeden z našich neaktivnějších poslanců, Patrik Nacher, slaví stý díl svého skvělého pořadu Dvojí metr. Takže, Patriku, gratuluju. Samozřejmě se na to dívám, je to skvělá práce. A já si samozřejmě přeju, aby ten dvojí metr někdy skončil, ale dobře víme, že neskončí, protože. A všichni to vědí. Já jsem kdysi točil čau lidi. Dělal jsem to od dubna 2017. Každou neděli vím, kolik je to práce. No, takže z toho dílu to je fajn. no, Tak ale ještě se musíte trošku posnažit. Protože toho Čau lidi jsem natočil víc, ale vy jste mladé a perspektivní. Tak já děkuji za ta slova. Spíše bych ocenil, kdybych já vlastně ani to točit nemusel, kdybych se věnoval ochraně spotřebitele. Politické hyperkorektnosti a vlastně žádný dvojí metr nebyl. Jo? Já už bych to taky fakt jako rád opustil, jo? ale dokud se to bude dít a opakovat, tak budu dál točit. No, když jsme u té minulosti, které, které jsem se věnoval, tak tady jedna aktuální fotka, která vlastně mi tu minulost docela připomněla. Je to fotka setkání právě prezidenta Petra Pavla s předsedou senáte, Senátu Milošem Vystrčilem. Nám, se líbí, jak to, jak to komentují ti lidé, eh, že už to se skoro nedá nekomentovat. Jo? Takže tady někdo píše, jako za komančů, vyklidit hospodu, tvářit se lidově eh, a tak dále. Jsou to dva šťastí. Sednete si do vyklizené hospody, pijete pivo, necháte se fotit pod obrazem Klintna s Havlem, aby s tou spisovatele eh, velikána. Proč? A tak dále, a tak dále. Vidíte tu fotku vlastně v prázdné hospodě tak ono to trochu připomíná e, tu minulost, nevím. Ale třeba je to nějaký výřez, třeba to někdo špatně naaranžoval, ale myslím si, že to krásně sem e, do toho okénka, kde jsem se vrátil do minulosti, pasuje. Druhá část dvojího metru je dlouhodobě mediální. Dvojí metr. Mediální. A mediální nefér hra. Prostě to, co projde této vládě a politikům pěti koalice, by politikům hnutí ano neprošlo ani náhodou. A vy víte, že jsem se tomu věnoval hodně z těch 99 dílů. Tady si vyberu pár aktualit a těch věcí, které opravdu jako z toho ční nahony. První je nedávná vlastně událost angličtina Petra Fiale, když jel do Izraele a jeho čtení projevu z papíru. Já jsem to schválně jakoby googlil a jako první mi v tomhle tom vylezl článek z parlamentních listů. Takže ono se o tom opravdu nikde moc nepsalo. Jo? Což je krásný příklad toho. Tam ani tak nešlo o tu angličtinu. Víte, že jsem se tady tomu věnoval, ale to, že vlastně takové ty obyčejné vlastně zdvořilostní fráze on musel číst z papíru. Například Česká republika stojí na straně Izraele. Teď jako vždycky a stejně jako před 75 lety se můžete spolehnout na náš hlas a podporu, co jsou takové ty opravdu eh, jakoby správné, ale takové ty diplomatické věty, které snad člověk by číst neměl. O té angličtině já nebudu tady, jakoby, tu nebudu hodnotit, nejsem eh, na to expert. Teď si představte, kdyby tohle eh, udělal premiér za. Ano, kdyby takhle mluvil, tak eh, to by byl trafičák. No, konec konců ne, představte. Pamatujete si, jak pro nás sledovali Alenu Schillerovou, když byla ministrně financí a zkoušeli z angličtiny, nasazovali na ní redaktory, kteří se jí anglicky ptali, s kamerou za ní běhali na ministerstvo a podobně. To se teďka vůbec neděje. Jo, tady to, přece, to, to přece každý, kdo aspoň trošičku se snaží e, mít ten distanc e, a odhrne ty sympatie, antipatie, vidí, že e, to není úplně Fair, až tam ten dvojí metr je. Tady jsem si našel z předvolebního programu koalice spolu Česko v Evropské unii. Profesionálně a zodpovědně připravíme České předsednictví Evropské unie na podzim 2022. Zaručíme, že každý člen vlády bude ovládat alespoň jeden cizí jazyk, kterým se bez problému domluví. No, tak což pak o to pan premiér se aspoň domluví, ale pamatujete si, že z toho, jak se přiznali a jak je někde trochu zku, zkusili, průblije tak celá řada současných členů vlády se a anglicky ani jiným jazykem nedomluví. No, tak zase říkám, tohle to by byl fičák. Druhý takový případ toho mediálně dvojmetru výstup manželky prezidenta v Kijevě. Tady odkaz, zase našel jsem to v Echo 24, v žádných jiných médiích se o tom moc nepsalo. Manželka českého prezidenta Eva Pavlová v září navštívila Kyjev kvůli samitu prvních dám, který pořádala choť ukrajinského prezidenta. <těk> Diskuse na samitu se, se věnoval duševnímu zdraví, ovšem přivedl českou první dámu do úzkých. Na sociálních sítích, takže ne ani v médiích, ale na sociálních sítích začalo v posledních několika dnech kolovat video, ve kterém Pavlová desítky vteřin nedokáže odpovědět na položenou otázku a rozpačitě listuje papíry. Tak, česká televize a další média tam byly. Umíte si zase představit, kdyby to byla manželka třeba nevím, André Babiše, Monika Babišova, tak si myslím, že už by to frčelo všude v médiích. Jeden aktuální eh, příklad přímo z minulého týdne. Novinář a teďka nově šéf-redaktor týdeníku Reflex Martin Bartkovský skritizuje oprávněně premiéra Petra Fialu, který v době stávky a demonstrací, které byly v Praze, jel do Kravína k bratrovi Mariana Jurečky. Takže to je jako v pořádku. Ale i sem je schopen ten novinář zabudovat André Babiše. To Prostě to už jako tomu, to, to už není možný. Jo? Takže premiér se nevěnoval, na rozdíl třeba od toho Mariana Jurečky, který zrušil program a šel mezi demonstranty. Tak on nezrušil program šel do kravína, ale aby ten redaktor nedostal pokaráno, že kritizuje premiéra, tak i tam zabuduje André Babiše. Chcete mít lepší příklad toho dvojího metru? A vůbec to nesouvisí. Poslechněte si. Jako to, co se tady děje, je opravdové dno a upřímně mi začíná být líto té školní stávky. Jo, a to ještě tam vlastně zabudoval to, že tu školní stávku vlastně zneužili dezinformátoři a další, další zástupci. Tak, ale tohle teď dělá premiér, fotokoluje po Twitteru. To je úplně šílený level komunikace. Jako chápu, tak a tam by měl být konec, že jo? To je šílený level komunikace. A teď, jako chápu, že popisek dělá stále ještě Babišovi patřící i dnes, ale stejně, to je hrozný. No, jak, jak ten popisek ovlivní, premiér s ministrem zemědělství přijeli do družstva, poslaví Nová Ves, ve kterém šéfuje Lukáš Jurečka, bratr vicepremiéra. Dostali igelitovou ochranu na boty. Jakoby, že a ten popisek je jako špatný, že kdyby to nebyl i dnes, byl to někdo jiný, tak by to popsal jako jinak, ale nemění to nic na tom stavu, že premiér místo, aby se věnoval učitelům, tak byl v kravíně. A i tady je zabudován Babiš, jo? takže já tomu já tomu fakt jako nerozumím. No, a teďka e, jsem si říkal, co na to všechno, co se tady děje v poslední době, říká milion Chvilek, jo? který e, tady dělali, organizovali demonstrace proti předchozí vládě. Tak e, jsem si právě říkal, jestli budou psát o tom, že bratr Mariana Jurečky má skoro 300 milionů na dotacích a je to bratr ministra. Minister zdravotnictví a léky, jak se s tím popasoval, co platy lékařů, vyhození oznamovatelů korupce na ministerstvu spravedlnosti a dopravy. Tomu se dokonce v neděli věnovalo 168 hodin na české televizi. Neúspěchy naší vlády, pokud jde o investice u nás, o tom jsem tady hovořil, pokles reálných mest, který je největší ze všech zemí OECD, jedna z nejvyšších inflací zvyšování daní, nepřehledný daňový balíček, byste řekli, netransparentní politika a výjimky třeba kolem tichého vína, retroaktivní opatření namířený proti spotřebitelům, jedna z nejvyšších cen, energií, zvyšování odběru ruského plynu. Teďka, nenápadně. Jo, zase samozřejmě za to můžou firmy, ne vláda. Že? O Evropě nemluvě. Konflikt v pásmu gazy? Ne, Všechno vedle, jak ta jedle. Podívejte se. Podívejte se. Tady máte jinou, mimochodem odkaz, jak se minister zbavil, minister spravedlnosti zbavil nepohodlného oznamovatele. Tak. tak tady milion chvilek se sešel s vládními politiky a předal jim zpětnou vazbu od občanů. Setkali jsme se s vládními představiteli a tlumočili jim hlavní témata, která lidi dle výsledku naší ankety trápí. A já jsem myslel, že to bude jedno z těch věcí, kterou jsem vám teďka tady říkala a četl. Omyl. Podle milionu chvilek naše občany trápí korespondenční volba, boj s dezinformacemi a posilování politické kultury. Tady to máte. Černé na bílém i s šipkou, fotečkama, nashledanou. Tak takhle milion chvilek za mě úplně odtržené e, od života. Jinými slovy, když to všechno schrnu summa sumárum, tady mám obrázek, který jste mi poslali a který koluje na sociálních sítích. Za to, že Petr Fiala lže, může Andrej Babiš. Já si myslím, že v tom je tak nějak všechno. Stejně tak, jako jste mi poslali nedávno takový vtip, který vlastně ilustruje právě ten dvojí metr z pohledu těch médií. Tady to máte. Andrej Babiš si dal s Petrem Fialou závod na jeden kilometr. Andrej Babiš vyhrál. Všechna provládní média píší jako jeden muž. Petr Fiala po skvělém výkonu skončil v závodě na skvělém druhém místě. Babiš doběhl předposlední. Ano, tak nějak, tak nějak si tu žijeme. Přesně. A víte, co mi to připomnělo? Mě to připomnělo vtip, který se v 90. letech říkal ve vztahu k Václavu Klauzovi. Kdy ta média do něj, do něj šla, kde on chtěl nějakým způsobem zaujmout, udělat něco pozitivního tak se rok učil chodit po vodě. Naučil se, naučil se to nakonec, pozval všechny na mácháč, všechny novináře, tisková konference a teď se prošel po vodě pět metrů. No a druhý den vyšel článek s titulkem Klaus neumí plavat. Jo, tak asi něco, něco v tomhle v tom podobném duchu. Teďka ty vtípky po těch letech se zase vrací a má to, ten smysl je stejný, ale má to jiné aktéry. No, a tady já mám pro vás dneska třetí a poslední překvapení. Patrik Nacher bojuje a to jsem ještě netušil, což já chválím, a to jsem ještě netušil, že dneska má už z té výročí svého pravidelného pořadu o tom, jak u nás zahnízdělo zlo, které se jmenuje, které se jmenuje dvojí metr. To je zlo, které je naprosto ničivé, takže já mu moc fandím, aby se mu dařilo toto zlo demaskovat. Poslední rubrika zajímavé komentáře ze sociálních sítí a tady jeden komentář, který jsem si nechával pro tento jubilejní díl. A tím se pro dnešek rozloučím. Nazval bych to dvojí metr a samostatný úřad. Tady nějaký Tomas von Gottwald. Až skončí Patrik na s celým ano v propadlišti politických dějin, dálí Bůh v blízké budoucnosti, mohl by se stát ředitelem UODM, Úřadu pro odhalování dvojího metru. Vidíte, tak já už bych mohl mít i svůj úřad. Abych odhaloval dvojí metr, jako se mi tak dařilo v těch předchozích devíti dílech. Já děkuji za tuhle důvěru, ale jak jsem řekl, přesně naopak. Já budu rád, když ten dvojí metr nebudu točit, když se budu věnovat těm svým tématům a té své agendě v poslanecké sněmovně, což budou teďka hromadné žaloby a právě ty kyberšmajdi, to je teďka aktuální věc. Takže tímhle s tím bych se rozloučil. Dneska to bylo trochu delší, slavnostnější jubilejní stý díl. Opět připomenu, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a já se na vás opět těším při zahájení nové stovky příští týden. Mějte se moc hezky.